Tak ahoj, vás tady vítám. Já jsem Lukáš Křečan, dělám v Product Boardu a dneska máme takový výživný téma, jako jak vyhrát diskuzi na internetu. Tak, vlastně se budeme bavit tady o tomhle obrázku. Jo, prostě. Jdeš spát? Nemůžu, protože někdo se mýlí na internetu a já ho musím opravit. Jo, tak jenom zkusíme si z té vzůru, kdo zažil jakouhle situaci, někdo se mýlí na internetu, já ho musím opravit, protože prostě to je nutný. Tak, to je dobře, tak. A jak se to vlastně dělá, že jo? Tak já jsem sledoval internet v posledních pár měsících a jako nejpopulárnější je zesměšnit, urazit, ukázat intelektuální převahu. Třeba tady Sataj, dlouholetý účastník dějů Open Spaceu, opravuje Babiše, ať neblábolí. Tak kdo používá tuhle metodu? Nikdo, jo. Jo. No jako samozřejmě, to je dobře, že to nepoužíváte, protože to nefunguje, protože co funguje, ukázat fakta, logické argumenty. Třeba tady, že jo, někdo nevěří, že globální oteplování průšvih, tak já mu ukážu jako jedle graf, kde je. No, to není moc vidět, ale jsou teploty za posledních 2020 let a tady je prostě vidět, jak to vlítne. A ten člověk, co nevěřil v to globální oteplování, jak řekne, je, to jsem nevěděl, to je hrozný průšvih. S tím musíme něco udělat. Kdo používá tuhle metodu? A komu to funguje? Jo. No a když to zkusíme otočit, dobře, vzpomeňte si, když jste měli na něco nějaký silný názor, já nevím, objektový, funkcionální programování, nebo Babiš je zloděj, nebo je to spasitel, nebo globální oteplování je průšvih, nebo výmysl. A někdo vám ukázal nějaký fakta, nebo nějaký logický argument, abyste řekli, je, já jsem se plet, jako máš pravdu. Jo, kdo změnil takhle názor? Ty jo, tady máme osvícený lidi. Jo. Jo. Jako důvod, proč tohle moc nefunguje, že já, když mám ten názor, tak bych jako čekal, že když mi přijdou fakt, tak já ten názor upravím, že jo, podle těch fakt. No ale on to funguje jinak, já mám názor, ten se mi uhnízdil v hlavě nějakým způsobem a teďka přijdou ty fakta a teďka, když ty fakta podporují ten můj názor, tak já řeknu, super, super, to musím nazdílet všem, protože mám pravdu, že jo. A když přijdou fakta, které ukazují, že nemám pravdu, tak já to buď odignoruju, ani se na to nepodívám, nebo když se na to podívám, tak zjistím, jako jo, tady je díra v tom argumentu, takže nemusím měnit ten svůj názor. Takže jako to taky nefunguje. Takže tímhle vám zakazuju jako urážet, zesměšňovat, používat sarkazmus a tak. A cpát někomu fakta, když vidíte, že on je o něčem přesvědčený. Jo, jsou prostě lidi, kteří věří tomu, že Země je placatá a neexistují fakta, který by jako je přesvědčili to změnit. Takže to máte zakázané. Vám to nevede a škodí to. Jo. Když napíšete Babišovi neblábo, tak mi se to objeví na timeline, i když ho nesleduju, jo, tak to nedělejte, prosím. Tak. No a jo, takže byste si měli zapamatovat jednu věc, tak fakt to ubrzděte a nareagujte. No a v čem budu pokračovat, je jakoby popis nějaký cesty. Já posledních pár let se snažím naučit nenásilnou komunikaci, to je taková jednoduchá docela metoda, jak komunikovat. A proč se to učím, je, že mi tu přijde, že to je cesta, jak se dostat z té situace, kdy třeba jako u nás v rodině jedna část rodiny volí Babiše a druhá část rodiny si myslí, že to je jako hajzl, ať se o tom nemůžeme bavit, jo? Protože to vždycky buď skončí tím, že si nadáváme, nebo jako používáme ty logické argumenty a nikam to nevede, jo. A ta nenásilka jako je cesta z toho ven a je to taková klikatá cesta, protože furt to máme zažraný, že jo, tyhle ty přístupy. Prostě automatická reakce je zadupat toho druhého do země. A no tak já jako se po té cestě snažím jít a vždycky v nějaký ty zatáčce spadnu dolů a zase můžu jít znova, ale je to tím, že prostě starýho se novým kouskům těžko naučíte. No a ta nenásilka je o tomhle, jo, to je vtip, že jo, a proč je to vtipný, protože někdo něco napsal na internetu a on kvůli tomu nemůže jít spát a musí ho opravit toho druhého, že jo? A proč on jako nemůže jít spát? Protože v tom něm vyvolal nějakou emoci, nějaký pocit, že jo, to nějaká energie, ať on s tím něco musí udělat
A jako co my umíme, je, že to narveme domů druhýmu zase zpátky. Ty jsi mě naštval, tak já do tebe půjdu. Jo, a to je přesně ono. No a ta nenásilka vlastně je postavená na pocitech. A ten člověk, co mě to učil Ondráž Přibyla, říkal, hele, pocity, já jsem vlastně zjistil, že neumím pojmenovat své pocity. Že to je jako cizí jazyk, a když se učíte cizí jazyk, tak máte kartičky se slovíčkama. Tak si vyrobil kartičky se slovíčkama a prostě se učíme slovíčka. A na to se ten internet dá skvěle použít. Prostě já tam něco vidím, něco to ve mně zbudí a vůbec nevím, co to je, tak si vydám kartičky a najdu si, co to asi je za pocit. Můžeme si to vyzkoušet. Oblíbený Babiš, letošní září, chlubí se, jak loni říkal, že jsme bez tým covid a jsme zase bez tým covid a ve V4 to zase platí, přičemž Maďaři nás sesadili z toho prvního místa jako nejvíc smrtelných, že jo? A tohle ve mně vyvolá nějaký pocit. Tak se ho zkusme pojmenovat, co třeba ve vás vyvolává. Zlost, jo, dobrý. Bezmoc, super. Jo. A tohle je jako to cvičení užitečný v tom, že vlastně mě to trošku, pardon, na špatnou stranu, trošku změní jako to, tato ten stav, jako kde já jsem naštvaný, tak já si to pojmenuju, tak se to trochu změní. A ještě, co jsem se naučil na starý kolena, že vztek, nebo ten hněv, jako je druhotná emoce, a je to právě strach, stud nebo bezmoc, jo? Takže jako, a když si tady řeknu vztek, nesmím říct, nebo hněv, tak můžu přemýšlet, hele, je to strach, je to stud, je to bezmoc, možná jako všechno dohromady, a změní se to ve mně, jo? A místo toho, abych teďka musel zvládat, tak hele, cítím se bezmocně, jo? A už je ta emoce trošku jiná. No ale druhý jako důvod, proč ty pocity jsou špatný směr, důležitý, je, že ukazují na potřeby. Druhá sada kartiček, slibuju, že poslední. A potřeby jsou něco, co nás jako žene dopředu. A zase je to něco, co neumíme pojmenovat, takže máme kartičky, učíme se to. A pro mě to bylo hrozně zajímavé, když jsem to viděl poprvé, tak jsem dalších pár dnů jako chodil a říkal, hele, a tohle dělám, protože chci tvořit, a tohle dělám, protože chci odpočívat. A třeba auta, které parkujou na chodníku, mě štvou, protože pro mě důležitý řád. A tady jsem viděl kartičku řád, jsem říkal, to není potřeba, co to je za blbost. A pak jsem si uvědomil, že jako dodržování pravidel je jako něco, co je pro mě důležitý. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že máme společný ty potřeby. Takže kdyby my jsme se naučili komunikovat i o tom, tak jako se bude mít nenávidět. Že? Já si dovedu představit, že nějaký odpírač nebo popírač covidu a takový ty, co nechtějí roušky a očkování a tak, tak jako by to uměli, jak by mi řekli, hele, pro mě je důležitá autonomie. Já si chci rozhodovat o svých věcech sám, že jo. A já ho nemůžu nenávidět za to, že chce autonomii, protože to chci taky, že jo. Jo, já mu můžu, kdybych to uměl, tak mu můžu říct, no jasně, autonomie je důležitý, pro mě je důležitý zdraví nebo nějaká spolupráce a tak. A už bychom se dokázali bavit, že jo. Jo, takže já ho můžu nesnášet za to, že nám někde demonstruje proti rouškám, ale nemůžu ho nesnášet za to, že chce být autonomní. Tak. Takže jako ten postup, co se dá dělat částečně na internetu, je první ubrzdit tu automatickou reakci, prostě nějaká emoce, tak já tě zadupu do země. To je potřeba ubrzdit třeba v reálném životě, s tímhle já mám velký problém. Potom pochopit ty svoje pocity a potřeby. Což na tom internetu je spoustu času, tak můžu si vyndat kartičky a pochopit to. A potom ty další dva kroky už se potom internetu dělají blbě, jako pokusit se pochopit toho druhého. Protože on má taky nějaký pocity a potřeby a taky je neumí pojmenovat, jo. No a potom, jako když už přejdeme tyhle kroky, tak se můžeme pobavit o tom, jestli si nějak dokážeme pomoct tím si ty svoje potřeby jako naplnit. Jo, a když chceme zbudovat nějaký vztah, tak asi jako chceme. A tady v tom čtvrtém kroku už se dají používat ty logické argumenty opatrně, protože tady už to není, já ti cpu svoje argumenty, abych ti ukázal, jak seš blbej, ale je to, hele, chcem si nějak pomoct, tak tady jsou fakta. Jo, a v tom je ten rozdíl. Takže, jak vyhrát? Rozhodně, prostě nezesměšňujte, neurážejte, necpěte někomu svoje fakta, když vidíte, že o ně nestojí. Ty kartičky jsou na internetu, jsou tam i nějaký aplikace, které jsem napsal pro Android a pro iOS, jsou ošklivý, ale dej se použít. A pokud vás to zaujala ta nenásilka, jak jsou skvělý semináře
buď jako naživo, anebo na YouTube jsou nějaký semináře od toho autora, knížka, ale všechny ty semináře jsou k ničemu, když neumíte pojmenovat svoje pocity a potřeby. Jo? Takže ty kartičky jsou tam hrozně důležitý. Tak a to je všechno za mě.